Tak já vás zdravím zase u dalšího denního videa z kalendáře. Už jsem jaký nachcípaný teďko. A rozhodl jsem se, že teďko v tomhle videu vám řeknu, co všechno ještě je potřeba udělat tady na té škodovce mojí zelený. Přidám světlo. Tak, na škodovce určitě začnu tím, že se musí přelakovat. Tohle byla naše první lakovací zkušenost. A jak víte, tak tady vzadu to stále není nalakované, je to v plniči, takže znova musí se to opravit. Potom, tady dozadu, kdo ví z Instagramu, tak plánuju dát jiný spoiler. Musím kvůli tomu upravit i kapotu, takže mám jinou zadní kapotu a ta se teda bude muset taky přelakovat. Takže lakovací práce budou. Tady bohužel prasknul tmel. Takhle na navařeným tom lemu vlastně. Vidíte, to je hrnusný, to je strašný, takže další práce, která vlastně spadá do toho lakování, takže ve výsledku to bude celý auto nalakovat. Potom scháním dveře řidiče a spolujezdce, protože u řidiče tady je to nějak ta klika taková promáčklá. Ty dveře mi přijde, že úplně neseděj, nejsem z nich úplně nadšenej. Takže bych chtěl dát i ty dveře řidiče. Kapotu přední, mám taky jinou, to vám za chvíli ukážu všechno. Tak když se podíváte, to asi nebude vidět, ale vidíte, tak má hrozný lavor tady uprostřed. Ta už je z M-kový škodovky, takže ona má takový ty rovný výstuhy, takže já jsem sehnal takovou tu, co má to sluníčko v té výstuze. Takže za mě mnohem lepší kapota a nemělo by se to teoreticky dít, takže fakt to bude celý lakování. Stejně tak prostě tady, jak jsem to taky kitoval, ty spáry, tak to taky prasklo, dobrý vědět prostě pro příště. Tady je to odrbaný, dostal jsem od dveří od někoho, bohužel bylo to hezky modrý, už to není tak modrý. No, takže taky dveře spolujezdce, co tady padá ta střecha, to je hrozný. Dveře spolujezdce teda, ty taky teda scháním, to jsem říkal, to když se kouknete, tak tady je úplně... Tady, je to, tady jsme to celý dělali, to bylo promáčklý, ale prostě i po tom všem tmelením je to furt vidět, že to je promáčklý pořád. Jo, takže ty dveře tam jsou takhle promáčklý. Jo, ještě zpětně, když se vrátím tady zase k řidičovi. Tak tady jsou podle mě nějaký důlky taky někde. Jo, tady. Vidíte ho? Prostřed obrazovky. Tady je dlouhej takovej. Ještě někde další potom, takže bohužel, jo, tady je to taky ohnutý nějaký trošku, ono to je bohužel vidět až poté, co jsem to nalakuje, začne se to lesknout, no. Takže na škodovce mě čeká plno takhle lakovací práce. Další věc potom, tak se bude dělat převodovka celá, mám jinou, potřebuji celou udělat a bude se možná hrát nějak s kvaltama, kvůli tomu, že tam je ten jiný motor a hlavně mi drnčí hrozně ta tyč řadící, jo? Ta, co je prostě propojovací od řadící páky až k převodovce, tam chybí nějaký ty a to se musí prostě vyndat a rovnou se to udělá teda celý potom najednou. Co se týče interiéru na škodovce, tak chtěl bych tam dát koberce, já ji mám teď bohužel zamčenou a baterku už jsem i vyhodil. Po té, co jsem ji zkoušel nastartovat, krásný odraz na Škodu 100. ale... fotku. Dám tam koberce určitě, ale nechci je tam mít tady takový ty hliníkový lišty, jestli víte, takže ty tam dávat nebudu a chci tam dát nějaký jako nalepit suchý zip a abych to mohl vždycky odklopit, protože když je fakt nějaký dešť, tak vždycky je tam louže. Já ji prostě chci vytřít, nechci to tam nechat na těch kobercích. Takže ty koberce chci, aby byly víceméně jakoby rychle vyndavací, ale aby tam nějaký byly, to vypadá takhle hrozně. Takže to jsou práce na autě, potom mám tady gumy na převážkách, taky všichni víte, jsou teda brutálně starý, jsou snad z roku 2003, nebo nechci kecat, jestli najdem dotko. A kecám, 2005. Chci tam, teď tam mám 195 na 55 R15 a chtěl bych tam dát 185 na 60, aby to bylo víc takový ta převážka. Jo, myslím si, že zbytečně široký gumy na ten výkon toho auta, ale jako neříkám, že to nejede hezky na nich. Rozhodně to je fajn, ale
dal bych tam radši ty uší a nový, no. Další věc potom, chtěl bych snižovat předek proti zadku prostě, takže o 3 čísla sportovní pružiny, zase další cesta za snem, takový spoilerky vám dám takhle na Vánoce a to je teďko asi všechno, co mě napadá, už se to blíží do finále, jako samozřejmě s tím lakováním bude plno práce, možná ještě čelní sklo bych chtěl dát jiný, on tady vyškrábaný stěr, ať hodně, a ještě se mi takhle to sklo mlží, jestli vidíte, v těch mezivrstvách. A teď vám budu ukázat ty díly ještě, no, co na to mám. Tak, tady mám teda takhle převodovku, mám to 4-kvalt. Ten motor 1.4 zvládá rozjezd na dvojku, ale ne, že by to bylo prostě na sprinty nějak dobrý, ale kdyby byla nějaká prostě o trošku delší jednička a celý by se mě to posunulo, tak bych byl fakt rád, ale bude 1-kvalt, jestli vyjde na 4000, tak nevím, no, to je nesmysl. Vlastně tady takhle mám krásnou kapotu, poměrně hezkou, nějaký malinkatý kousky koroze tam jsou, ale nic zásadního. Takže potřeboval bych, jestli někdo máte přední dveře na obě strany. Ty tady bohužel ještě nemám na mý sbírce dílů. No a tohle není ta zadní kapota a teda vzadu budu dělat ještě ten spoiler. Takže takhle všechno o zelený Škodovce. Nic dalšího tam asi teď úplně vymyšlenýho nemám. A uvidíme se zítra, až se podíváme zase na jinou Škodovku, co bude zase třeba se stovkou se dělat. Tak ahoj a užívejte svátky.